teda. Já jsem spíš samozřejmě já si pamatuju že jsem to ale spíš viděl, samozřejmě viděl jsem Smrt na Nilu, ale jako filmy, že? Takový to, taky ještě s Ustinovem Zlo pod sluncem, no, tak to si, jako ve Smrti na Nilu ještě si pamatuju, jako, jak to bylo. Zlo pod sluncem neviděl znova, tak bych znova asi úplně nevěděl, kdo to je, jako jo, na koho pak on padne. Ale věděl jste to, než jste se pustil, teď to pamatoval jste. Já jsem tohle viděl taky, takovou tu verzi s tím sušetem? 70. Ne, starou. Tu jsem viděl. Takže a tam si tady je to tak výjimečný, že jo, jako vlastně zase, já nevím, co se tam dá, jako jo, tak je to vždycky pak o těch výkonech, že jo, hereckých, že si to takhle udělá v novém nějakým jakoby obalu i atraktivita toho vlaku, že jo, a takhle, ale je to zajímavý, jako co s tím jinak. Takže váš osobní vztah takhle jako k Agátě Christy není moc? Ale můj osobní vztah je, já to jako obdivu, ale jako nikdy jsem vlastně ty detektivky nečet, teda, jako já jsem snad jedinou detektivku vůbec, kterou jsem kdy čet, bylo Jméno růže, teda. Jako, co si tak jako vybavuju, že jako je detektivka, Umberto, ale ne? No jasně. Ale tak to bylo taky jako, no vlastně, ale ono to Foucaultovo kyvadlo je taky vlastně detektivka. Od něj teda, ale už... To číslo je taky detektivka. No, ale... Všechno je vlastně detektivka, všechno je detektivka, tak vezme. Tak, ano, řekněme si to. Ale ty knížky se, že to, možná je to bylo jako určitě vzdor, protože v tom moje matka jako byla detektivkář, tak já jsem tím možná jako jo, takže proto zrovna ne. Jako, že jsem čet spíš literaturu faktu a právě nějaký třeba ty historický takový ty poloromány, polofaktografický věci. Takže tenhle žánr je pro mě jako... A nebo pak takový, ale to nejsou taky detektivky, to byly spíš takový ty hororové věci, jako je Tichá hrůza. Jo, to byla ta slavná série. Ještě si pamatuju, že to byl ten v těch měkkých deskách, že jo, tak to když jsem se pamatuju, jsem čet ve Stanu někdy za mlada ten zástup třeba, což je ta skvělá povídka. Jak se tam při těch dopravních nehodách ty lidi jsou furt stejný. Tak to myslím, že jsem měl teda nahráno, jako to. Tam byl i ten malej vrah třeba, to dítě. Jo, to bylo hrozný, to bylo hrozný. A jak to na vás zapůsobilo, když jste si to čet na tu přípravu, ta detektivka? Protože ona podle mě má jako kouzlo, je to něco jiného v té knížce, než přece jenom na té obrazovce. Mně to přijde, že to je vždycky lepší ta knížka, jako i v tomto případě. Určitě, asi si myslím, že jo. Tak jako takhle, já mám třeba pro toho Ustinova mám slabost, i když on tomu Poirotovi podle toho popisu té Agáty vlastně neodpovídá. Je to zajímavý. Ale vlastně je mi to jeho pojetí nějak vždycky jako bližší, teda mi bylo než opravdu ten hrbatej pán. Asi možná, nevím, mě byl... Možná co člověk vidí první, tak se jako na to... Mě i tohle, já se pamatuju na to, když jsem to viděl, to je strašných let, že? Ten Orient Express. A mě on iritoval. Vlastně. A nevím, a možná to bylo dobře. On ty lidi trošku irituje, jako jo, každopádně. A mě se jako nelíbí, takový hrbatý, úplně si na to pamatuju, že jsem na toho herce koukal a že se mi měli, a ten Ustinov mě přišel jako prima, jako žoviál prostě, jo, takže... On je takový. No, jasně, no. Ale, takže ještě, když se vrátím k tomu, když jsem tohle čet, no tak samozřejmě člověk je strašně moc ovlivněný tím, že opravdu tady v tom případě jsem věděl, jak to dopadne. Čili jsem byl prostě připraven o to že bych opravdu byl překvapován. Byl jsem znova teda jako samozřejmě překvapován opravdu tím postupem, tím, že on si opravdu všímá věcí, které člověk, i když to čte, svědomím toho, že to bude teda jako interpretovat. Takže to čtu docela pozorně. A i si tam jako vlastně dělám takový svoje místa, kde si říkám pozor, tady je evidentně něco, na co se naráží, že se potom objeví. Tak je fakt, že v mnoha místech to, co on potom zpětně jako před tím Monsieur Bookem objevuje, tak to jsem byl opravdu jako ten Monsieur Book, jo, že jsem si říkal, sakra, no jo, a to jsem úplně
i já, který to čet jako pozorně, že jsem to vlastně jako překop, nebo jsem to jako zbagatelizoval, jo? Že jsem to jakoby, že to pro mě nebylo tak jako, jak kdyby to bylo tučně napsané, jak je to pro toho Poirota, teda jako každopádně, jo? Ta informace. Tak to jo, to každopádně, no a pak jsem se samozřejmě, čím se člověk jako potěší, vždycky je skvělá ta zkratka a zároveň ta plasticita těch postav, že? To je jako výborný, ona v tomhle tom byla jako vlastně velmi, v tom popisu vlastně velmi úsporná, ale pak taky záleží na tom překladu, přímo v tom verbálním projevu těch lidí je to hrozně vlastně jakoby zajímavý, jo. A to je samozřejmě pro interpretaci vždycky nějaká výzva, teda tady je to trošku složitější právě v tom, že těch postav je na tom jednom místě teda tolik, samozřejmě, takže proto vlastně i jsme se s Michalem teda dohodli, že půjdeme opravdu tou cestou teda té poměrně výrazný charakterizace těch postav právě, aby to bylo přehledný prostě, jo, protože jinak samozřejmě by hrozilo to, že se v tom ten posluchač mohl ztrácet, zvláště ve chvíli, kdy tam není neustále, jako vždycky řečeno, řekl ten, jo, že někdy to tak volně plyne, protože je to jasný, když to člověk vidí graficky, jo. Mm-hmm. Ale ve chvíli, kdy to jenom slyší, tak je prostě nutný to udělat jakoby samozřejmě v nějaký zkratce, v skice, ale vlastně jakoby pokud možno výrazně, no. Ty proměny těch jednotlivých charakterů těch postav. Šárka, když o vás psala, asi 3krát nebo 4krát průběžně, jak jsme si psali, takže vždycky zdůraznila, jak je to ve strašně dobrých rukou ta audiokniha a jak jste strašně pečlivý a jak to bude strašně dobrý. No, to je strašně prima slyšet. Tak doufejme, já nevím. Důvěru máte, to je důležitý. Důvěru mám, no. No, já tím tak nenápadně směroval k tomu, jestli nám můžete nějak naznačit, jak ta vaše příprava konkrétně probíhá. Příprava probíhá tak, že si to jednou přečtu bez tušky, pak si vemu tušku. Tam máte nějaký odstup? Odstup? Mezi těma 2 čteníma? No ne, to ani na to není moc jako čas, jo, aby byl odstup. No a pak prostě vemu tušku a jedu prostě podrobně s tím, že si mám takový svoje runy, tam byla. Takový jako grafický malý runy, kterýma si vlastně určuju tempo, nebo si tam samozřejmě v určitých jako souvětích, větných vazbách si dělám takový poznámky, tady pozor, tady třeba jako je to rytmicky zvláštní, tady prostě je ta myšlenka jde pořád dál, tady je změna myšlenky, jo, čili pro mě takhle vlastně pracuju s tím, že to mám potom opravdu nasekaný a děkuji, no, tady to zrovna. To jsou ty runy. Tady to zrovna vidíte, takový jsou to křížky, podtrženíčka, odrazy, samozřejmě, že to jsem dělal jsem i to, že jsem si to někdy barevně odlišoval ty postavy. Tady jsem akorát udělal to, že jsem si odlišil toho, aby mě bylo vždycky jasno, že je Poirot. Je zajímavý, že podvědomě jsem si uvědomil, že nevím, nebo vím proč asi, že toho Poirota jsem si vždycky zaškrtnul jakoby obloučkem, kulatou věcí, jo. Ty ostatní figury mám takhle v rámečku. A čím to je? Jo. A to toho Poirota to mám takhle. To je podvědomí. Asi jo, asi jsem to tak nějak jako cítil, že on právě jde takhle, jo, kdežto ty figury, ten buk je vždycky prostě takový výrazný, takhle vlastně jako nějakým rámečku má zasazený a ten Poirot je prostě jakoby
ty jeho, není tak výrazně jako ty jeho hrany, nejsou jako navenek vidět, jako jo. Možná, no, možná to mě. Mě teda jenom zajímalo, jestli vám taky nevadí, když vám položím tady otázku do toho, když jste říkal, jak jste vnímal ty různý Poiroty v těch zpracováních, tak když jeden byl iritující, jeden byl takový jako živější, tak jaký je teda vlastně váš Poirot v tom? Chytrý. To je těžko, to je strašně těžko říct, jako on je takovej, jo, protože to je stejně tak jako u toho, kdyby jsme řešili porovnání, tak jasně, jsou daný, tam prostě jsou nějaký psychosomatotypy, především jako v těch hercích, který jsme viděli v těch filmech, jo. A tak víme, k čemu kdo jakoby i typově inklinuje. Tady každopádně samozřejmě člověk, aby toho dotyčného, a to je zajímavý, některé ty postavy tady já vysloveně musím vidět, abych mohl vlastně skrze jejich pro mě imaginární ústa a těla jako promlouvat. To je pro mě hrozně důležitý. Ale u toho Poirota někdy vidím jeho nějakou akci, ale zároveň u něj nejmíň jakoby vidím jeho úplně konkrétně. Možná právě proto, že u něj je tak strašně důležitý jako vlastně ten neuchopitelnost. No, ta analytičnost vlastně toho myšlení, toho mozku, tak je to spíš opravdu, on je spíš jakoby ten mozek. Jo. Než že by člověk, ano, ví, že má kníry, má pravděpodobně naboskovaný, ty vlasy černý, že jo, a tohle ty podmanivý takový, ty jako určitě ty tmavý oči, zvláštní malej človíček, ale u něj víc jako vlastně člověk slyší pohyb těch myšlenek, než že by to měl vizualizovaný jako ty ostatní postavy, jako je, já nevím, Dragomirovová kněžna, nebo ty manželé. No tak protože je tam ta dvojakost toho, takhle, že vlastně část jasně, je Kristý a část i vypráví přesně, on, ale jako přesně, takže on vlastně i vypráví. On jakoby vypravěč úplně není, ale jakoby to, co se tam děje, já jako vypravěč se vlastně nejvíc blížím tomu Poirotovi, v podstatě takhle asi. Ty jsou si nejblíž vlastně, ten vypravěč, jako teda jako Agáta, jako hlavice a Poirot. Takže nevíte, že jste to nejvíc sebe. No možná jo, možná není tam jakoby ten odstup, ano, že se vlastně jakoby ten viewpoint, vlastně to hledisko je jakoby nejvíc jakoby ode mě. Asi takhle.